Ahoj, pojďte se mnou podívat na duální blesky, které mohou být na baterii i do sítě Digitalis Pro T400 a T600. Bateriové blesky nám umožňují vytvořit si studio i jinde než ve svém ateliéru. My jsme však chtěli vytvořit alternativu pro fotografy, kteří chtějí fotit na obou místech. Proto jsme vytvořili Digitalis Pro T400 a T600. Fungují tak, že si můžete dokoupit síťový nástavec, adaptér, používat světla uvnitř na síti, anebo nasadit baterii a jít fotit ven. Krom toho mají plný výkon normálního studiového světla, tudíž 400 Wh a 600 Wh a dokonce i pilotní žárovku, která vám ukáže, kam světlo svítí, kde budou stíny a kde odblesky. Digitalis Pro T400 a T600 jsou stejně velké. Krom toho, oproti našim starším bateriovým bleskům jsou o mnoho více kompaktní. Například zde ubylo madlo a je nahrazeno tímto popruhem, který je lehce elastický a pohodlný, abyste mohli blesky přenášet i na další vzdálenosti. Původní vypouklý skleněný kryt výbojky a pilotní žárovky je nahrazen plochým, tudíž opět šetříme místo a blesk už se vejde například do nějakých kufrů nebo menších zavazadel a opět je příjemnější na přenášení. Obě verze váží 2,3 kg s baterií a 1,7 kg bez baterie. Baterie je navíc velmi kompaktní, lehce se odepne a pokud chcete dokoupit síťový nástavec a používat světlo i v síti, stačí ho tam jenom takto lehce nasadit a zacvaknout. Mimo to má světlo velmi přehledný zadní panel a velmi lehké ovládací prvky. Na blesk platí 5letá záruka. Tělo je z tvrzeného plastu. Můžete na něm nalézt 10 W pilotní žárovku, výbojku, skleněný kryt pro ochranu pilotní žárovky a výbojky proti poškození, například když měníte příslušenství, bajonet Fumei Bowens, úchyt na stojan vyroben ze slitiny kovů. Větrací otvory jsou natočené směrem dolů proti náhlým nepříznivým podmínkám, například když začne mrholit. Světlo však není vodotěsné. Máme tu i držák na deštník, zadní panel s ovladacími prvky, ten obsahuje velký a přehledný displej. Pro odpalovače tu máme vstup na jack 3,5 mm a obdélníkový vstup pro Fumei odpalovače. Popruh. Světlo je vybaveno japonskými kondenzátory, které zaručí, že na dané nastavení výkonu se budou kondenzátory nabíjet stejnoměrně. Každý záblesk tedy bude stejný. V ceně je i servis Fumei v České republice se skladem náhradních dílů. Jak vlastně budeme pracovat s blesky T400 a T600? Nejprve je nasadíme na stojan. Takže uvolníme adaptaci pro náklon blesku, vysuneme, nasadíme a zase adaptaci zajistíme, aby nám světlo neplavalo. Poté zajistíme upevnění na stojan a můžeme sundat plastovou krytku výbojky a pilotní žárovky. Teď můžeme nasadit příslušenství. To tady však nemám. Prosím tě, hoď mi ho. Díky. Máme tu reflektor 16,5 cm, který nám bude dělat tvrdé světlo. Ten pouze lehce zasuneme do bajonetu Fumei Bowens a pootočíme. Když se ozve cvaknutí, tak je reflektor zajištěný a už nám nevypadne. Do tohoto otvoru reflektoru můžeme zasunout deštník a zasunout ho až do držáku přímo na světle. Nyní máme světlo už téměř připravené a stačí nám odpalovače. Odpalovač jsem vybral TRHC4, skrze který můžete světlo na dálku ovládat, tedy jeho výkon, vypnout ho a zapnout a samozřejmě je tu možnost vysokorychlostní synchronizace.
Musíme zkontrolovat, než budeme všechno zapojovat, zdali máme správně nastavený kanál. Šipečkou nahoru zasuneme přijímač do obdélníkového otvoru na horní straně blesku a nyní můžeme blesk zapnout. Máme tu velký, krásný, přehledný displej, který nám i na dálku ukáže, jaký máme nastavený výkon a funkce. Pomocí kolečka ovládáme jeho výkon. Máme tu tlačítko test. Tím se otestujeme, jestli blesk funguje, jestli je v pořádku a jestli je ready. Dále tu máme tlačítko sound. Na konci každého záblesku se opět kondenzátory dobíjí a v tu chvíli se ozve zvuk, kdy nám blesk ukáže, že je připraven na další použití. Pak tu máme tlačítko LED. Tím ovládáme LED pilotní žárovku ve 3 variantách. Vypnutá, polovina výkonu, plný výkon. Tlačítko cel nám aktivuje světlocitlivé čidlo na horní straně blesku, které reaguje na cizí záblesk a synchronizuje ho s ním. Tudíž buď si zapomeneme odpalovač, anebo chceme blesk se synchronizovat s jinými blesky, využijeme tuto funkci. Máme tu i tlačítko mode, skrz který se dostaneme do režimu vysokorychlostního hoření výbojky. To není jako vysokorychlostní záblesk, vysokorychlostní synchronizace. Nastavujeme běžné časy, například 1/160, 1/200, ale výbojka blízká rychlým časem. Oproti tomu tu máme režim HSS. Buď to velké H pro full framey, nebo malé H pro APS-C zrcadlovky. Zde už mrazíme celý snímek. Používáme velmi rychlé časy. A jako třetí varianta je tu režim C. To je režim strobo. Ten nám dodá buď to 5 záblesků za sekundu, nebo 10 záblesků, nebo 15. Nastavení fotoaparátu. Jako první nasadíme na fotoaparát vysílač. Zasuneme ho do sáněk, lehce zacvakneme a utáhneme adaptační kolečko. Tím pádem již fotoaparát komunikuje s bleskem. Než se tak však bude dít, musíme mít správně nastavený kanál. Jak na přijímači, tak i na vysílači. Musí být stejný. Například 1.1, 10.10 a podobně. Nyní již můžu světlo vypnout, zapnout, nastavovat jeho výkon. A výkon nastavuji tak, že si zvolím světlo 1, jelikož mám tady na přijímači 1, tak si tady zmáčknu 1 a mohu měnit jeho výkon. Dále pak můžu mačkat tlačítko test, otestovat si záblesk, anebo si zmáčknout tlačítko HSS, který mě přepne do režimu High Speed. K tomu však později. Nyní máme sesynchronizované světlo s vysílačem, takže zapneme fotoaparát a přepneme do manuálního režimu. V manuálním režimu je důležité nastavit ISO na co nejnižší hodnotu, tudíž pokud možno na 100. Některé fotoaparáty dovolují i méně. V normálním režimu můžeme fotit do maximální rychlosti 1/200 na Unikonu, některé fotoaparáty podporují méně, poté například většina fotoaparátů klasických se středovým kontaktem podporují maximálně 1/125, 1/160. My však můžeme nastavit momentálně rychlost závěrky třeba na 1000. Clonu si zvolíme podle zvoleného výkonu a světlo přepneme do režimu HSS. Tak. Jelikož mám APS-C fotoaparát, tak jsem zvolil malé H. Tak a nyní stačí na 1000 vyfotit. Dále můžeme pracovat v normálním režimu. Takže zmáčkneme mode, dostaneme se do normálního režimu a zvolíme obyčejnou rychlost, jako u studiového blesku. Opět poté už stačí pouze zmáčknout spoušť. Vše funguje. A poté tu máme režim T, T1 až T7. Zde se mění rychlost záblesku
v závislosti na výkonu, který do něj vložíme. To znamená, nejvyšší výkon je nejpomalejší záblesk, tam je to zhruba 1/600, nejnižší výkon je zhruba 1/6000, 8000. S tím, že my ale na fotoaparátu nastavujeme normální časy, jako je 1/125, 1/160, ten záblesk je jenom tak rychlý, že to, na co blízkne, to zmrazí a to, co je v okolí, bude například rozmazané.